Derby mezi házenkáři Rožnova a zbrojovky Vsetín bylo na programu 16. kola druhé ligy staršího dorostu. Domácí Rožnov hraje v černých dresech, patří k předním týmům soutěže a měl být favoritem utkání. Jinže hned v první minutě šli do vedení hosté. Skóre otevřel i Štvánek. Na jeho branku v zápětí odpověděl nejlepší rožnovský střelec Kulišťák, ale Vsetín byl chvíli na to gólem zbořila znovu o krok napřed. Zápas nabíral na tempu, k tomu přispěly i dobré zákroky brankářů. Jak domácí Mikulenka, tak Kuňařík na druhé straně likvidovali akce soupeřů a posílali své spoluhráče do brejků. Vyrovnané skóre vydrželo do 6. minuty. Pak Holčák poprvé zajistil rožnovským dorostencům jednobrankový náskok, který udrželi až do konce této první půle. Vyhráli ji o gól 18-17. Druhý poločas ale patřil vsetínské zbrojovce. Ta otočila skóre a Rožnov s ní nakonec prohrál o 4 branky 28-32. Přesto zůstává v popředí druholigové tabulky. Je na 3. místě, Vsetín je 6.